Irsko. Země plná objevů, krásy a všelijakých možných věcí, které zde můžete objevovat. S rozlohou 70 273 km čtverečních a 5 149 139 obyvateli a hlavním městem Dublin. Přeletíte, uvidíte tohle a taky je tam tohle. Stane se. A z Dublinu jsem nic nenatočil, protože jsme tam moc dlouho nebyli, ale určitě doporučuji s dětma zajít do Lego Storeu, takže jsme tam zašli taky a zajeli jsme do Galwaye. Z Dublinu je to sice docela dlouhá cesta, ale stojí to za to. Byla už noc, takže jsme šli spát a připravili se na další den. Ráno, když jsme se probudili, tak jsme přemýšleli nad tím, kam zajít a našli jsme najednou jednu věc a to určitě doporučuji. Jmenuje se to Jungle Cafe Galway. Odkaz máte v popisku. Jo a pracuje tam Čech. Takže jestli vidíš tohle video, tak ahoj. A fakt si to město projděte, je moc hezký. Vyjeli jsme na Inishmore, jednoho ze 3 aranských ostrovů hned u Galwaye. Taky to tam je moc krásný a každý si tam najde svoje, je to hezký ráj kočiček. Takže jestli máte rádi různý procházky, já jsem si to moc užil a jestli máte rádi procházky, tak si určitě celý ten ostrov projděte, je to tam moc fajn. Pak jestli chcete, můžete zajet na Inishmore, ale ten je asi takhle velký. A jediný, co tam je jeden obchod, jedna hospoda a to je všechno, protože je to prostě fakt malý. Ale zase na procházky je to moc fajn. Je tam takováhle tvrz, hrad, nevím, jak to mám nazvat. Tohle byly všechny tipy na trip do Irska, dejte tady like a odběr. A děkuji svým rodičům za inspiraci. Na minulém videu jsme dali 75, wait, what? Zkusme to dát znovu a čau.